Internacional druhého dílu z Let's Play na Minecraft. Jak si můžete všimnout, jsem tady dole pod naším malým nedokončeným baráčkem. Já jsem mohl začátečně hodit. Ale ven teď nechci chodit, protože je tam noc a se zimou spolem. Takže dobrý. Kdybyste chtěli, proč mám nalehlo, ale ne třeba normální, protože já si to chci postupně zvyšovat. Tak dále, tak dále. Snad vím. Takže, až bude venku den, tak vám to zapnu. To postřihnu, pro mě to bude delší doba, pro vás jenom bliknutí. Takže čau. Takže ahoj lidi, jsem zpátky, pardon, no, ahoj lidi, jsem zpátky a jak si můžete všimnout, už se tam rozhodně ne, takže my se vykopem. Ježiš, to dalo ty. No. Máte slime? Nikde, nic jiného, ne. Pohoda. Dobře. To je naše nastavení a chutí. Takže, co bych k tomu ještě řekl? Mám tady postel a našel jsem 6 železa. Z toho si uděláme krumpáč a meč, nejspíš. A taky jsem byl tamhle s takhlem pro jídlo. Takže si asi zasadíme nějaký ty. No. Sugarcane. A teď si uděláme skola. Kdybyste se ptali, proč má ten barák tak malý, tak já. Tyhle, já jsem celý. Tak já ho budu ještě zvětšovat. A toto bude zatím základní. Co další? Nevím, jestli nám budu stačit. Doufám, že jo. Takže vážně se schání ty si docela dobře. Ale jo, hodně. No, nevíš. Co bylo muset ještě sehnout. A jo. Jo, budeme. Okay. A takhle, ok, přesně nám to vyšlo, přesně. Tak to je super dobrý. Včera byl diska, čtyři. A to má kámen, líní, dřevo, byl jsem na dřevo. Tak. Dveře si udělám asi tady. A co jsme chtěli dělat? Jo, zasadit si ty chytiny. Máme se slime. A nemůžeme jít žádný písek. Co tady je? Děkuji. Sacharovým. Ještě, že tam má tolik toho jídla. Žádný písek, žádný písek. Jo, a ještě jsem tady našel jehrkolá, kde tady. Někdy tady. Tak no. No, tam na druhé straně. Tam na druhé straně. Jsem se to mohl za to dělat. Co to tak je?
Já se assinar aqui por um pouquinho. Vibrar mais doce. Já sei agora como funciona o sistema aqui, certo? Funciona agora o papo. Ah, não sei. Não, nada. Eu tô com medo. Tá, calma, gente. Ela vai ficar assim. Não precisa. Tam mám ešte šťastný, ja som si tak všimnil. Je to... Včera som si tak všimnil, že som si na ten svetovom kúknil. Tak tam mám celé rozpie a tam pôjdem. Neviem, jestli ešte dneska a mohli by sme. Takže tak dám to veličko. Ja neviem, že mám isté, to je isté týždeň. Nevím, jestli to spojíme. A půjde zase je ten sugar cane. Ani nevím, kde jsem ho vůbec sehnal. Tak, ještě na 15. Tak dám 7. Třeba. Tak ešte len bylo 8. Áno, ako mám to. Teda tam to už bylo. Co by sme mohli ďať peč? Mohli by sme sa ísť pozmeniť jeskrie. Uděláme si zatím dřevěný klíkáč. Co můžeme dát? Tak. Vezmu si nějakou hlínu. Kdyby něco. A rozhodně je takhle sídlo. Tačky. Tam můžeme jít. Nebudeme tam asi moc dlouho. Protože propone. Ještě jsem si měl vzít meč. Jsem měl tam potkal nějaký zombíky nebo něco. Doufám, že to bude aspoň nějaký hlubší. Zatím to vypadá, že je. No, a to jsem zapřít. Tak si můžeme začít kopat tady.
Já sei quando estou perto. A už ani nevím, jak dlouho točím. Podle mě to bude nějak tak 10 minut. A ještě tomu dáme tak 5, maximálně 7. A ukončíme to. No, možný. To je docela dobře. Mně se vždycky hodí. Možná najdeme nějaký další zarazovaný. Jsme 9. level. Snad neumřeme, ale jsme to taky. Jo, a máme zarazovaný. Všechno super. Tak vidíme, že tady je docela dost. Sedm. Dobře. Tam toho bylo šest. Šest. Takže teď máme 13. Jo, 13. Ach jo. Takový krásný těženíčku. Mě teď napadlo, že si můžu dát točku, abyste něco viděli. Tak. Ale pak nevím, co bych vám k tomu říkal. Zatočil. Hele, hele, hele. Jo, takže tuto si necháme do dalšího dílu. Já se vyzvrátím. Zase mi tam něco probliklo. Já se vyzvrátím a mám to si teda necháme do dalšího dílu. Díku už asi moc. No, to je stíle. Takže se vrátíme do baráku, uděláme si nové dveře. Tak máme dveře. A ještě se to tady vysvětlíme. Mějí si celou tři kočky, ale máme uhlí. Takže si uděláme kočky. A to by mohlo stačit. Zase jsme chytili lagy. Prosím. Takže za ty lagy se fakt omlouvám. A děkuji, že jste se koukli na ten druhý díl z Let's Play na Minecraft. A rozhodně dávajte lajky, komentujte jak negativně, tak pozitivně. A sdílejte a odebírejte. Takže uvidíme se u dalšího dílu a čau.